Dobrej to už je. Yeah. Ty do nás kašleš. Přátelé, odbyla 6. hodina, začíná páteční ranní show na Evropě 2, ale je to neuvěřitelné. Začíná bez zpráv, protože se vůbec nic nestalo. Nic se nestalo, přátelé. Jaké bude počasí, si ale víc můžeme. Ano, přátelé, takže bude krásně. Dobrý den, zdraví vás ranní show na Evropě 2, je s vámi Lucka. Ahoj, Lucko. Dobrý den. Je s vámi Leoš, dobrý den. A je s vámi Patrik, který teďka zdrhnul, nevím proč. Proč zdrhnul Patrik, ptám se, Lucko. Dotklo se ho něco asi zřejmě. Co se ho dotklo? Nevím, za prvé je nemocnej, za druhý nemá zapotřebí poslouchat jako ten tvůj humor, který asi nepochopil z toho důvodu, že jsme, že jsi jakoby unavenější, že jsi toho moc nenaspal a tak se sebral a jel se domů do postýlky léčit. Že odjel, Patrik? No, já si myslím, že stoprocentně odjel. Jakože odjel? Mhm. Ne. No určitě. Teď já jsem mu nic neřekl. Právě, že jsi mu toho řekl víc než dost. A to jsem mu řekl? No byl jsi takový, vedl jsi třeba 5 minut monolog a používal jsi jenom jedno slovo. Pořád. Jakože slovo miluju tě. Patriku, já tě miluju. Kam jdeš? Patriku, miluju tě. You are complicated. You are complicated. Začíná ranní show na Evropě. Čau, Lucko. A čau, Leoši. Začíná ranní show. Říkáš to správně. A máme dobrou náladu, že? No, důležité je, že jí máš ty dobrou. Přátelé, Patrik Jezuský, náš kolega z ranní show na Evropě 2, tady byl asi před ještě 10 minutama, viď, Lucko? Ano. Že jo, Lucko? Přesně, je to tak asi 3 minuty naspátek, byl tady první z nás. Byl tady sama jako první a najednou se sebral, sednul si do svého auta a odjel. Normálně desertoval. Proto, jak už to tak bývá, no řekněme třeba během válečného konfliktu, kdo dezertuje, zaslouží si kulku. Kulku. To znamená, že dezerter zaslouží si kulku. Takže Patrik Jezuský, narozen v únoru 1970, se zaslouží kulku v ranní show na Evropě 2. Nemyslím kulku jako ve smyslu, že třeba někdo má jako těch kulek víc, ale myslím kulku jako kulku, pistole, kulka. A kam by si zasloužil tu kulku? To se neříká, to už je to taky, se neříká, jo? To už je zbytečně jako vulgární, ale obecně dezertéry bych, dá se říct jakože potrestal během konfliktu, a to je teď, jakoby během válečného konfliktu mezi 6. a 9. on přijel sem na 6. hodinu a z ničeho nic on dezertoval. Patrik Jezuský, ulice nad Štolou. Je to ulice nad Štolou? Ta jeho? Nebo u staré školy, nebo jak se jmenuje? U staré školy, podle mě. U staré školy, což je kousek od Vizinský na Praze 1. To je člověk, který normálně dezertoval. On dezertoval během ranní show na Evropě 2 a tím se naprosto znemožnil v dějinách ranní show. Já si nepamatuju, že by se něco takového podobného stalo v minulosti. Lucko, co ty? Já taky si to nepamatuju. Je to chudák, je to chudák. Patrik Jezuský je chudák. On normálně dezertoval. Dezertoval. To, že je mu špatně, jedna věc. To, že je mu blbě, druhá věc. To, že je to chudák, to víme. To víme. Chudák. Ale... Říkám to dobře? Kluci. Teď už bych tě napomenula. Napomeň mě. Už tě napomínám, už dostáváš důdku. A já to beru zpět, Patrik Jezuský je fajn kluk. Lepší. Je to fajn kluk, super frajer, ale zradil nás a nechal nás tady. Jo, nechal nás tady, ano. Nechal nás tady. A za to je kulka. Za to je během konfliktu kulka. Přátelé, Patrik Jezuský nás zradil. Byl tady na 6. hodinu a normálně se sebral a odjel domů. Je to chudák. Chudák, debílek, odjel domů a my
my po něm trošku jako smutníme, to jako za prvý, protože samozřejmě je to hlavně člověk, který umí dělat svoji práci, ale jako chudák, že nás zradil. Zradil své kamarády Lucku Šilhánovou a mě Leoše, po tolika letech se sebral a odjel bez jakýhokoliv slova. Sebral se, nasedl do svého auta a odjel domů. Takže to, co teďka posloucháte, je takové jako zbytek ranní show. Bez jakýhokoliv vypovídání nebo věty, prostě se sebral a odjel domů. To může udělat pouze člověk, jako se jmenuje Patrik Jezuský. Člověk, který nechápe princip toho, jak funguje takový společný projekt, jako je ranní show na Evropě 2, týmová práce, jeho to nezajímá. On se sebere a odjede domů a takový to jako, že nezájem, já půjdu spát, čau, dělejte si, co chcete. To je Patrik Jezuský. Takže my tady budeme vysílat s Luckou, protože Patrik Jezuský nás tady hanebně zanechal až do 9 hodin, ale my neodejdeme. My jsme tady. My ne, my tady budeme s váma. Přátelé, 6 hodin 25 minut posloucháte ranní show na Evropě 2. V tuhle tu chvíli možná v přímém přenosu posloucháte definitivní konec ranní show na Evropě 2. Myslím si, že to je taková hezká záležitost, můžete si to napsat do diáře. 7. ledna 2011 během 13. sezóny našeho programu se možná právě teďka definitivně, dá se říct, odehrávají dějiny našeho programu. 13. jsme vydrželi, ale to se odehrálo před 25 minutama. Během 13. roku v ranní show je naprostý, ale naprostý precedens. Patrik Jezuský, náš kolega, který doteďka byl velmi loajální, nás, pojďme si říct, zradil. V 6 hodin tady byl připraven a poté, co jsme mi přišli na vysílání, se sebral a bez jediného slova odešel a odjel zřejmě domů vyspávat nebo užívat si prostě volného pátku. Což, pojďme si říct, během válečného konfliktu se dá něco takového považovat za zradu a za zradu, jak víme, je kulka. Takže právě teďka možná dnes v pátek 7. ledna 2011 posloucháte definitivní konec ranní show na Evropě 2, protože tohle bude mít definitivní a velký následky, kdy se během celého dnešního dne bude řešit z hlediska, dá se říct, asi vedení a ředitelských nějakých záležitostí. Věc, která se odehrála díky Patrikovi Jezuskýmu, který odešel z vysílání svévolně a bez jakýhokoliv slova, což je pro něj typické. My jsme tady s Luckou zůstali úplně sami, ale my samozřejmě dovysíláme ranní show do 9 hodin a velmi pochybuji, že by po víkendu jsme opět vysílali s Patrikem a s Luckou dohromady. Takže možná posloucháte definitivně poslední ranní show na Evropě 2. 13 let jsme vysílali, vydrželi jsme to a nakonec to skončilo takhle. Takže díky pro vás, je to definitivně poslední ranní show možná. Jak se nám Patrika tohle toho tak naštve, že definitivně už podle mě nikdy nepřijde. A pojďme si říct, že... Co naštvalo? To, že jsi přišel a ujela ti kola a ty jsi mě polil celou bundu. Já jsem tě polil bundu? Celou bundu. A kvůli tomu on odešel a odjel domů. On byl z toho smutnej, bylo mu z toho špatně. Já se tě omlouval, Lucko. A říká si, já jsem za ní bojoval, měli se tady výměnu názoru a říká, tohle já nemám zapotřebí. Má holka celou zlitou bundu. Ty máš zlitou bundu? Ode mě? Celou. Od čeho? Komplet. A od čeho? Od koly. A já nemám kolu žádnou. Já jsem ti vzala. Vidíš to? My můžeme vysílat krásně až do 9. Je 6:30, posloucháte ranní show na Evropě 2, která není bohužel kompletní, protože Patrik Jezuský se zachoval velmi neprofesionálně a odešel v 6 hodin z vysílání, našeho živého vysílání, takže jsme tady zbyli bohužel sami. Evropa 2. Posloucháte ranní show na Evropě 2, Timbaland a Nelly Furtado. Nebyly dvojce, Timbaland a Nelly Furtado a v ranní show na Evropě 2 s vámi dvojce, Leoš Mareš a Lucie Šilhánová. Možná vám chybí ten třetí do party, což je Patrik Jezuský. Patrik Jezuský tady zcela paradoxně ještě v 6 hodin byl, ale pak z nevysvětlitelného důvodu
zřejmě pod vlivem včerejší pasby, se sebral, sednul do svého auta a odjel spinkat.